Dobrý den. V dnešním díle života na vysoké škole, na Vysoké škole technické a ekonomické, bychom vám představili nově vzniklé support centrum, nově vzniklé kariérní centrum a také bychom vám představili úspěchy naší šachové akademie. V neposlední řadě bychom vám chtěli představit den otevřených dveří, který se uskuteční 25. listopadu. Na vaší škole vzniklo teď úplně nové centrum na podporu studentů, na podporu jejich studia. Pojďte nám povědět něco blíž o tomto projektu novém. Tak je to vlastně projekt, který vznikl v 90. letech ve Velké Británii, kdy na vysoké školy začali chodit studenti z poplačně slabších ročníků. A samozřejmě objevovaly se problémy především se základními kurzy, jako jsou třeba matematika, fyzika, statistika. A vyučující nechtěli nechat v tom. Chtěli, aby prostě studenti úspěšně dostudovali. Tento koncept se přenesl vlastně před několika lety do České republiky. Už kolegové asi ze 3 až 4 center vlastně dlouhodobě pracují a teďka nově vzniklo toto centrum na naší vysoké škole. Pomůžete studentům s tím konkrétním předmětem, vysvětlíte jim, co jim nejde, čemu nerozumí, prostě je v tom nenecháte. Ono jde opravdu o to, že studenti mají často velký strach právě z těch základních kurzů, jak jsem říkala, matematika, fyzika, statistika, ale i třeba z dalších předmětů. A oni se ostýchají za svým vyučujícím, aby se nestrapněli. Ale samozřejmě to není problém, my jim chceme pomoct a právě to je jeden z důvodů, proč vzniklo support centrum. Funguje už měsíc a půl, studenti už chodí za vámi. Jak jsou tady ty hodiny, jak máte otevřeno, pojďme to těm studentům přiblížit, ať nemají strach, ať ví, kdy přijít. Tak princip support centra je velice jednoduchý. Vlastně vyučující mají služby v support centru. Vždycky studenti se můžou podívat, na který předmět je tam daný vyučující a jít i třeba za někým jiným, než za svým vlastně konkrétním vyučujícím. Využíváme i studenty, teďka jsou to 2 studenti z navazujícího studia, kteří jsou přeci jenom trošku zkušenější a můžou taky pomoct ze svého pohledu. Druhý aspekt support centra je, že pro studenty pořádáme i speciální doučovací hodiny. To už jsou hodiny cílené na větší skupinky studentů, kde mají možnost si říct, co potřebují. My to uspůsobujeme samozřejmě potřebám studenta, to, co je prostě aktuální, co jim nejde. Takže se vlastně nemusí bát ani současní studenti, ani případní zájemci o studium u vás? Určitě se nemusí bát, nabízíme jim pomocnou ruku a teď je na nich, jestli pomoc přijmou nebo ne. Pokud jsou rozhodnutí dostudovat, tak zpravidla tu pomoc přijmou, pokud potřebují. Support centrum pro studenty není jedinou novinkou v tomto akademickém roce. My právě stojíme v místnosti, které říkáme kariérní centrum, která je v provozu vlastně od minulého měsíce, to znamená od října, a představuje pro nás jednak určité zázemí pro studenty v průběhu celého dne, ale především jsme nechtěli tu místnost koncipovat jenom jako odpočinkovou nebo pracovní zónu, ale každý čtvrtek od 14 hodin tady připravujeme besedy se zástupci firem a společností z praxe. To znamená, jde nám o to, aby studenti nějakým ještě lepším způsobem než dosud zvládli přechod ze studia do praxe. To znamená, zveme sem zástupce partnerských firm, měli jsme tady přednášku zástupců společnosti Robert Bosch, měli jsme tady přednášku zástupců rozvojové regionální agentury RERA a podobně a připravujeme setkání s HR manažery z firm, s představiteli strojírenských firm, ale třeba i bankovního sektoru. A tím cílem je přátelskou nenásilnou besedou, která je naprosto dobrovolná, připravit studenty proto, aby věděli, jakým způsobem se mají připravit na praxi, jakým způsobem se mají připravit například na přijímací pohovory, jakým způsobem napsat životopis, motivační dopis a podobně. Na Vysoké škole technické a ekonomické se také s velkými úspěchy hrají šachy. Tuto královskou hru se tu učí děti z Českých Budějovic i studenti vysoké školy. Máme krásnou učebnu, kde se scházíme s několik nebo z mnoha šachisty a pro nás si bude hlavní říct, že každý čtvrtek od 14:00 do 18:00 zde mohou přijít všichni zájemci. Máte za sebou spoustu úspěchů, nechodí sem hrát jenom studenti vysoké školy, ale i mladší žáci.
Ano, a ti starší by se opravdu divili, jak ti mladší to umí, protože mezi nimi je už několik účastníků mistrovství Evropy nebo světa. Vy jste se nedávno vrátili s velkým úspěchem, pojďte nám říct, kdo slavil a odkud jste si přivezli to ocenění. Tak byli jsme s velkou, poměrně velkou výpravou na mistrovství Čech v Příchovicích, to je u Harachova. No a opravdu jsme přivezli bronzovou medaili v té nejstarší kategorii a páté místo v té nejmladší mezi dívkami, takže já bych pochválil Matyáše Hosnedla v 16 a ve 12 za páté místo, nebo gratuluji Viki Cinkové. Já se odvažuji říct, že vozíme úspěchy opravdu skoro z každé té akce, jenom namátkou asi 14 dní nebo 3 týdny před Harachovem. Tak jsme hráli první sraz první ligy mládeže, kde jsme mezi jihočeskými celky zabojovali tak, že jsme všechny porazili a v té soutěži teďka nyní vedeme. Šachy si sem chodí zahrát děti, studenti i seniori. Zajímavé jsou právě mezigenerační partie, které často končí remízou. Studentská unie tady na Vysoké škole technické a ekonomické v Českých Budějovicích není jenom o zábavě, jak vidíme za námi, ale i o dalších akcích, co jste naposledy pořádali. Tak naposled jsme pořádali ples Studentské unie VŠTE vlastně k výročí 10letému od založení. Byla to akce v sobotu 19. října, sešlo se nás tam kolem stovky, jak z řad studentů bývalých, tak z řad současných a z vedení školy. A vlastně celý ples jsme pořádali na charitativní účel, kdy se nám podařilo díky dražbě dortu, dresů nebo tance a různých programů vlastně vydražit částku 36 tisíc, která poputuje na centrum Arpida. Není to jenom o charitativních akcích, pořádáte i spousta dalších věcí. Pojďme na něco třeba pozvat studenty nebo i veřejnost. Tak kromě charitativních akcí, tak pořádáme různé sportovní akce, ať už je to fotbal, hokej, což jsou velké akce společně s Jihočeskou univerzitou. Potom jsou to futsalové souboje, nebo tady vlastně v klubu máme FIFA ligu, kdy kluci hrajou celý vlastně semestr na PlayStationech. A pak jsou to různý sportovní malý utkání, ať je to fotbálek, normálně fotbal, volejbal, basketbal a takhle. Nechybí samozřejmě ani tématické akce, například zahájení roku, vánoční párty nebo venkovní koncerty přímo v areálu školy. Vysoká škola technická a ekonomická v Českých Budějovicích není jen o studiu, jak už jste říkal. Jaké další akce ještě připravujete? Tak my samozřejmě jsme pyšní na to, že u nás to žije. Je to náš slogan, skutečně u nás studenti jsou velmi aktivní, ale nejen studenti, i škola. A my po plese Studentské unie, který byl v říjnu, připravujeme tradiční reprezentační ples, který bude 27. března, bude v Metropolu. Myslím si, že v loni se nám to velice povedlo, že opravdu patřil mezi nejlepší plesy v Českých Budějovicích a chtěli bychom samozřejmě pozvat hosty, chtěli bychom pozvat naše absolventy, protože zakládáme klub absolventů, máme pro ně připraveny slevy, máme pro ně připraveny dárky a podobně. To znamená, chtěli bychom více zatáhnout i naše absolventy do tohoto života. Nicméně můžete se těšit na 27. března na ples, reprezentační ples Vysoké školy technické a ekonomické v Českých Budějovicích v Metropolu. 25. listopadu se opět koná v areálu na Okružní ulici Den otevřených dveří. To jsou pravidelné akce, na které zveme studenty vyšších ročníků středních škol, jejich rodiče, ale samozřejmě i profesory, pedagogické pracovníky a podobně. My v podstatě v čase v 9, v 11 a ve 13 hodin máme připraveny takové bloky, jednak základní přednášky o tom, jak vlastně studium na naší vysoké škole vypadá, co je potřeba, aby si připravili pro přijímací řízení a podobně. Ale především se snažíme představit to, že ta naše škola není jenom o technice, ekonomice, není jenom o skvěle vybavených laboratořích, ale že tady žije i studentský život. Další podrobnosti o dni otevřených dveří i o dalších akcích najdete na webových stránkách školy.